Čau lidi, já jsem Fogla, vítám tě u dnešního videa. V dnešním videu se pojedeme na vrchol tady této hory. Každopádně si představte, že teďka jsme tady dole u jezera, ale ke konci tohoto videa už vidíte to jezero z vrcholku té hory. Taky uvidíte, jak jsem se musel prodělat přes křaky, jak jsem musel lozit po skalách a spoustu dalšího, takže dej mi like, odběr a jdeme na video. Tento trail úplně nádherně začíná, prostě jdu po rovince, jdu lesem, takže pohodička. No, jsem zvědavý teda, až to začne to stoupání. Jak můžete vidět, začal mi hodně mírný kopeček nahoru. Jak za mnou vidíte, stále jdu do toho mírného kopečka, ale jak ten kopeček už se táhne 3-4 kilometry, tak už to celkem dává záhu na tom slunku. Ti housenka. Taková potvora. Teda taky míří nahoru, jak vidím. Tak jdeme. Tak lidi, jak jdu do toho kopce, tak mi dokonce vyhládlo. Tak si dám tady takovou trošku svačinku, pojím a budu pokračovat. A dívejte na tu nádheru, co se mi tam otvírá. Už vidím krásné hory. Rozhodně nemůžu říct, že už jsem na vrchole, ale vypadá, že už spíš půjdu takhle, kde už budou takové ty krásné výhlídky a tak, že už nebudu v tom lese. Jak za mnou vidíte, tady už je první skála a tam za mnou, jak vidíte, to je vrchol Pyramid Mountains a právě tam se chystáme. Já se asi vezu tam na vrch a dám si nějaký sendvič. Stále si tady chilluju a dívejte, dávám si tady banán a chci se vás zeptat, taky to tak nenávidíte, když se vám v baťu otluče a pak je takhle hnědej? No nic, sníst ho musím, ať mám nějakou energii. Dívejte na to, ona prostě běží z vrchu až dolů. Masakr. Že bych to taky zběhl dolů? Po tady té cestě jsem došel až tady na rostlesní, tam je Palisade View, takže tam já nejdu, tam je to 3,5 km, jak vidíme tady, ale jdu tady na Pyramid Mountains, takže já se tady vydávám po stezce 16 až tam na vrchol. 4 km před koncem se takhle musím prostě prodírat tady křakama prostě, takže jo, hurá na vrchol! Tak já jsem si udělal tady takovou malou přestávku potoka, musím se napít, jak za mnou vidíte, cesta už je v pohodě a tady za mnou už jsou hovna od medvěda, což doufám, že nějakého potkám, abych vám ho mohl natočit. Když jsem se díval na hodiny a zjistil jsem, že do toho kopce už jdu prostě přes 4 hodiny. Teďka už jdu jak kdyby po hřebenu té hory a jenom co mi schází, tak musím dojít tam na konec té cesty a pak se budu muset nějak vyškrábat nahoru na ten vrchol. Lidi, to je nádhera, nejenom cesta, hory, potok, dívejte na tu krásně čistou vodu tady. No tak jo, já ještě to zkusím nějak teda přejít. A ta voda, to je fakt nádhera, to je úplně transparentní. Tak jo, pokračujem. Lidi, není to nádhera tady ty hory. To si prostě tady takhle jdete. Máte krásnou kanadskou přírodu. No je to úplně bomba. Já jsem si tady posítil tak 5 minut. Úplně bez ničeho. A slibte mi i vy, že vy jak půjdete z práce nebo ze školy, tak prostě uvidíte nějakou lavičku nebo nějaké pěkné místo, takže si prostě jenom sednete na nějakých 5 minut a nebudete dělat absolutně vůbec nic. Cesta pod ten vrchol byla hodně jednoduchá, protože dívejte, teďka jdu jenom po takových šutrech až na vrchol. A dívejte tam na ty hory, prostě ten nádhera. To já miluju, ten výhled. Tady prostě lidi vidíte, tady prostě ani není stezka. Tady prostě jenom tak šplháte nahoru až tam na ten vrchol. Lidi, stále lezu nahoru a ten kopec je mega vyčerpávající. Už jak vidíte, tady lezu prostě po těch šutrech. Vrchol je stále až tam. A tam je další vrchol, tam je další vrchol, tam je další vrchol, tam je další vrchol. Každopádně dívejte na ten krásný výhled tady. Jo, je to tady fakt nádhera, ale to zas jo. Tak lidi, chcete se mi vyzvat, jaký jsem blb? Já celou dobu jdu tou nejtěžší cestou, že půjdu až tam na vrchol. Ale tam a prostě cesta nevede, takže já budu muset jít teďka tady dolů a zas tam nahoru, protože tam je cesta na ten vrchol. No, tak to budu mít pěkně nebezpečné. Dívejte tady na ty malé kaskády, to je masakr, ne? Je voda úplně totálně čistá, což já si ji naberu a vy mi napište dolů do komentářů, jestli byste tu vodu pili nebo ne. Teď přece jsme 2000 metrů nad mořem a ta voda by měla být čistá, ne? Voda nabraná, pamatujete si, jak si šel po šutrách nahoru? Tak dívejte teďka, jdu po šutrách dolů, masakr. Tak snad se mi nic nestane. To je hodně nebezpečné, jak to tady. Tady to klouže, šutry se tu sypou. Musím se tu držet. Ach, to jsem si zase zvolil blbou cestu. No, aspoň to je trošičku dobrodružství, ne? Lidi, představte si, kdyby se ty šutry prostě teďka na mě svalily. Tak už mě tady nikdo nikdy prostě nenajde. No, já fakt pokračuju a je to hodně, hodně nebezpečné. Já už jsem po celém tom výstupu mega unavený. Dívejte na to, před chvilou jsem byl tam na vrchu,
tam vlastně jsou ty kaskády, kde jsem si čepoval vodu, tak jsem šel po těch šutrách tady dolů, teďka jdu tady takhle zase nahoru a už jenom pár metrů a doufám, že tamhle už je vrchol. Už jdu zase po šutrech, ale dívejte na to, co mám tady. Nádherné jezero tady v horách. Já už jsem krásně na tom vrcholu, ne teda úplně na tom top vrcholu, protože tam po těch šutrech a po těch skálách to bych snad potřeboval lano, abych tam vyšel. Každopádně, ano, já jsem na vrcholu. Wow, masakr tady. Já bych klidně mohl říct, že jsem v horách, že jsem sám a že jsem ztracený, protože to je opravdu pravda, dívejte na to, kde to jsem. Já prostě nemůžu najít žádnou cestu. Teďka se projdím zase tady těma křákama po skalách prostě. Mám tady zase nádherný výhled, protože chci dojít tam a to budu mít krásný výhled na jezero. Lidi, teď se tady proudím tady těma křákama prostě všude možně. Dívejte na to, co tady mám před sebou. No ale já chci dojít prostě tam. Takže každopádně já si dám teďka vás tady, ať můžete vidět ty moje kroky. Jdeme na to. Ah, tak teď jsem spadl. Oh, fuck. Lukáš, be careful. Víš, musím být opatrný, lidi. Já fakt nechci, aby se mi něco stalo, tak absolutně nevím, co bych pak dělal. Lidi, já doufám, že všechny nebezpečné úseky už mám za sebou. Že tady toto slez dolů byl fakt masakr, každopádně valím teďka na tu vyhlídku a doufám, že už se nestratím. Tak lidi, já už jsem úplně totálně vyčerpaný. Já jsem slezl tady toto dolů, tam už mám tu vyhlídku. Dívejte, mám tady takovou krásnou přírodu kolem mě. A já vůbec netuším, kde jsem, nebo tuším, kde jsem plus minus teda, no. Ale jak najdu cestu dolů, netuším. Já jsem se prostě ztratil v horách. No, tak tady už fouká fakt řádně. Lidi, dívejte, já už jsem na tom vrcholu. Teda ne úplně na tom vrcholu, kde bych chtěl být, protože tam to bylo fakt hodně nebezpečné. A víte, že jsem se ztratil, ale tam dole už vidíte Pyramid Lake a tam dokonce vzadu je ta pláž, kde jsem natáčel úvod tohoto videa a tam jsem vám vlastně říkal, že chci vidět to jezero z vrchu, což ho vidím. Takže úkol splněn, teďka půjdu na druhý úkol, teďka si uvařím. Tady na takovém krásném místě si teďka tady pěkně uvařím, našel jsem si takové závětří, tady kde jsou šutry, kde nebude foukat a můžu si v klidečku uvařit nějaké to jídlo. Tak lidi, já jsem si tady koupil rýži teriyaki, tak uvidíme, jak to bude chutnat. Jděte, tady mám prostě issues, vařím si tak jídlo. Tady jsou tak nádherné hory, příroda. To je krásný život. Tady aspoň vidíte, jak si v lese můžete uvařit plnohodnotné jídlo, i když tento balíček je hodně drahý, ale zase dá mi to všechny ty potřebné vitamíny a všechno, co potřebuji do těla. A je to prostě rychle. Zalijete to horkou vodou a to je všechno. A takhle zavřené to nechám 10 minut a budu mít jídlo. Já si tady tak jenom ležím. Kochám se horama a to ticho. Chytl jsem trošičku signálu tady a čekal jsem, tak kama je tak nejlepší cesta domů a nejlepší cesta je tady toto vylet tak nahoru. No ale jak když tady tak pod tím stojím, tak to se mi vůbec nechce. Ono je fakt asi nejlepší cesta tady toto vylet prostě nahoru. No, tak toto bude pěkně nebezpečné, tak jdeme na to. Robím.
Za mnou vidíte ten kopec, jak jsem ho vyšplhal nahoru. Teďka musím trošku tady sejít dolů a tam se napojím na tu cestu, ale jelikož už se blíží 7:00 a to je právě čas, kdy medvědi a vlci chodí lovit, tak bych si měl pohnout domů, ať se mi ještě něco nestane. Víte, jak to funguje, když se ztratíte, najděte potok a ten vás dovede domů. Což znamená, že já jsem našel potok, našel jsem cestu domů a dívejte na to nádherné místo tady. Za mnou už můžete vidět ty vrcholky hor, vlastně kde jsem byl ztracený. Bylo to tam obrovské dobrodružství, musel jsem šplhat, musel jsem lozit po stěnách, po skalách, musel jsem tam slízat dolů, bylo to nebezpečné, byl to adrenalin, bylo to super. Takže jestli se ti takové video líbilo, dej mi like, dej mi odběr, koukni na moje další videa a u dalšího videa, čau!